rozhodl kandidovat do Evropského parlamentu? Protože kolem sebe vidím v politice příliš mnoho amatérismu a také kariérismu. Česká a samozřejmě i evropská politika potřebují mnohem více odborníků a mnohem více solidní, dobře promyšlené a také dobře realizované politiky. Protože Evropská unie se dosud starala více o ekonomiku než o své vlastní občany, o lidi. Proto je třeba Evropskou unii učinit sociálně vlídnější, vstřícnější k jednotlivým občanům. Protože zájmy naší země a našich lidí nejlépe obhájíme tím, že budeme Evropskou unii zdokonalovat zevnitř, místo toho, abychom ji jenom házeli zbytečně klacky pod nohy. Protože chci maximálně podporovat studijní pobyty českých studentů v zahraničí. Například stávající program Erasmus to umožňuje mnoha z nich, ale stále jich není dostatek. Mou představou je, aby vyjížděl každý český vysokoškolák, alespoň na jeden semestr. Vážení přátelé, kandidátky pro volby do Evropského parlamentu sestavují politické strany. Ty také stanovují pořadí a tedy šance na zvolení jednotlivých kandidátů. Já jsem se jako nestraník a jako akademik ocitl na kandidátce ČSSD na 14. příčce. To je příčka, která normálně neposkytuje žádnou naději na zvolení. Naštěstí ale máme volební zákon, který vám, jednotlivým voličům, dává příležitost vyjádřit svoje preference. Pokud tedy zakroužkujete číslo 14 na kandidátce ČSSD, dáváte mi tím jednak důvěru v to, že budu skutečně plnit svůj osobní volební program a jednak tím zvyšujete naději, že budu skutečně do Evropského parlamentu nakonec zvolen. Pokud se tak stane, a já věřím, že se tak stane, tak vás ujišťuji, že vaši důvěru rozhodně nesklamu. Thank you.